Toto nedoskočím. Teď jsem to chtěla říct, tady to asi nejde skočit, že jo? Jo. Tak jsem si měla myslím, že už jsem se raz na tom poučila. Gej! Dej si to ty. Já tě vidím letět, už vidím. Já jsem to ještě sejvala a potom jsem spadla druhý. Okay. Toto si dám sem, tak. Čau, týpku. Mm-hmm. Ještě musela ještě trefit. Ty si děláš taky Legolas jako já. Já vím. A nebo ne. Ulej po něm hoď, přesně. Já se doplňuji, jestli to je něco lepšího, než mi na dojde. Na středě, no jsem lepší, ale ty chci. 2 hours later. To je velmi zlá mapa. Ty jsi zase... tak to ti povím, nedoskočíš to na střed. Já jsem to zkoušela a... Aha, týpek tady chtěl skočit za mnou a taky to nedá. Tak. Mám bednu? Nice. A tu máš ještě jednu neotvrnu. Rychle. Kde? Tady. A ty byl tu. Tutuk. Mám se tam přesrat. Ej, choď, no úplně. Už ne. Jako sejmul! Tak to bylo dobrý, jo, týpku. Hej, já chci ale ty věci, pocem. Víš, zabere, a utíkne. Jde. Bihu. Tak. Pipík, typni! A ještě záda. Uhoř! Ty pipík. Je tu autobazar. Auto. On žije. Já potřebuji nějaký lepší čas pejt. Halo. On žije. Halo, spítku. Víš tam. Jo. Jo, vím, on je tam. Vím, ale já potřebuji, hledám zase zpomaleně. Zpomaleně, víš. Zabil se? Dobrý, pohodě. Ne, dole je. Furt, dole. Jo, vidím ho. Nevím, kde jsi ty, ale aha. Ty jsi vo mne. To akože. Tak co teď? Už tě zhodím. Nemám koule, nic nemám. Tak ho tam nechaj. Čekej, a nemám, já mám prut, no. Za 10 sekund se to refilne. Jo. Plus foto. Však si Steve, však ono je. Generace... Já mi nějakou fotku, kde se Steve fotil z kotu. A můžeš ma killnout. OK, tak pojď. Ona by mě zabije třeba, víš? Tak první. Mám tolik chujovin u sebe, že... Knockback tyčka! On se neví ani stávat. Já ho odpinknu do voidu. Tady ale není kam. Ty se teleportuješ zase. Aha. Já mám bloky. Kdyby si grcela bloky, dáme. Já chci tu spítku. Tak ale proč jsi šel na druhou stranu, tak si pipík? No tak pojď fotku. No. Tak jdeme, já s vámi spektejte. Tak. Dobrý, v pořádku. Už jo? Ty vole, ta je tyčka! Fuuu, já jsem jí chtěla vyzkoušet prostě. Díky. Ha! Gary! A toto jsou hodně lepší Niky, jak na album. Na... Já jsem pík. Pík? Půj, dobré, nesam. Dobré, pohodě. Vyplatí, tady se to taky asi vyplatí jít na střed rovnou, že jo? Jo. Jo? Nebo ne? Dobre, já jsem vzdušná potvora. Podp-
podpora. Podpora, nie potvor. A v podstatě jsem jako potvora, no. Čau. Ježi, já obiju blokama zase, já jsem taková boha moj, co já robím. Jste išli. Ježiš, toto je sranda. Já hrám s tím Warlockom a potom... Jak to zní jak Warlock, no. Pokémon. Pokémon. Pokémon, tak to si vemu potok. A já si vezmem těž Warlocka. Uděláme hromadný náběh na střed? Jo, ale hromadně nejdeme do sebe. A proč běžím pro tu nejzdálenější bednu? Může mi to někdo povedať? Dobré, dvě bedny. Pavučiny a koule. Armor! Já mám armor! Já mám armor, potem týpku. Co tady toto mám, potem ti říkám, tady nic není. Tak já nevím teďka, oni do mě střílí, vole, v kuse mi ubírají hápka. Teď nemám... Díkej, Foreste. Hodil po tebe gulu. Já mám taky. Mizni. Aha, tohle je. Chcípni. Odjď se tam, chod do pekla. A pavučiny mám, ale já to s nima neumím, co to bylo, co jako, a mně došla spítka, já jsem v chuju. Čekej. Forest. Pojď na nějaký ostrov. Ale já nemám bloky, haló. No, tak nechod na nějaký ostrov. Tady nic nebylo v těch bedněch. Bedněch. Jsem čekal. Ježíš, Maria. No, ale tento je iba plný, no, mám a plné. A tě trafí, haló. Empty. 30 sekund. Přece tady nebudu. Běhat do kolečka. 30 sekund běhat jako idiot. Skočím to. Jo. Nehajma. Nehajma. Tak si pipík. Nech mě. Jdi do pryč. No, nechal mě, vidíš? Takhle se to musí dělat. Aha. Kolik ještě? 7 sekund. Jděte pryč, tady to je moje bedna. Tak. No jasně, bomby, kompás a tutok. Z toho si nepostavím ani schody, kurva. Jsi odpalila tu. Ježiš, já to posledně za to je moc. Yes, bloky, počkej. Tak. Musí batý Santa a... To jsou jinak věcí. Máš tě spojit, tu máš tě spojit na tomto malom SLčeka. Dejte mi chestplate, tak uf. Můžu dýchat, dýchej, kotvo, dýchej. Já to prostě hrát neumím, vole, to nejde. To už se není Ender Perla. Jsem si chtěla dát heal rychle. Místo toho jsem nejdřív vyhodila ty koule a pak tu flašu. Flašku nikdy nevyhazuj. Jo. To bylo moc. Jo. Já jsem prostě dement. Teda. Dobré, tady je prostě nastřed hned pipíci. Rozsekám vás tady teď, protože jsem nasraná sama na sebe. Ano, mám boty. Rozsekám vás. Mám boty, mám koule, mám TNTčko a kalhoty. Easy. Potřebuji čest plit jenom. Další perla. Knobechtyčka. Ojoj. A zase nemám bloky, ale to je špatný. Ojoj. Běží někdo za mnou, ne? Ojoj. Haló, bloky. Nejsou, ale je tady luk. Uj, tak teda jsem se asi třikrát po... Štíkala? No, přesně. Já taky. Ne! On ma zapalil a já mám fajeresku. Ty máš ty pipík. Odleď, odjď se tam. Odjď se tam. Jdi pryč. Odopeň se kvěr. Jdi do chuja. Satane. Dej mi ten tvůj chestplate. Yes. Juj. Mně došla spítka. U tebe jdu asi traja, ty kakso.
Nechte mě. Počkej, když já mám perly, vole, já jsem idiot, fakt. No, rychle se perlovní. Perlo. Čau, já jdu pryč. Já tady nebudu. Na shledanou. Ježíš! Co nemám? Tu to nemám. Bloky. Tak. Dechej, koto, dechej. Dechej. Fú, tak teď jsem ale spadla, ale. Nehaj ma. Já se potřebuji dohýlovat a nemám čím. Kšt. Hodím po tobě. Pipík. Čau. Nazar. To jsi nečekal, týpku, co? Potem, pipík. Čekaj, já mám jenom jedničkový ten. Tam nic. Ne, aha, nemám ty šípy. Já jsem ho chtěla střelit. Potem. Vole. On má taky perlu, ten b**k. Ne, co to drží, kýbl. Já mám perlu, já jsem taky kreten. A ty mě smíš hodit do něho, ale před něho. Já jsem ho chtěla dohnat, nevíš co. Co tam vzal, ty jsi pipík. Tady ten si mezi tím vybere bedny, no jasně, ne. Vybral, ne. A když se tady odkopou, tak jako co teď? Když tady nejsou, když je někdo vytěží takhle sekerou. No, už nic. Takhle třeba, že jo? Jo, to jsem štrýle. Je potřeba... To si jde stále. No, ten teda regen. Jsem tam... Já, ježiš. Aja, co to je za loď? To je Power 3. Dobrý den, a já nemám šípy, vole. Já nemám šípy. A máš lepší věci než já. Nejdu. Nejdem. Jdem, já ti hodím levly na... Tady máš levly. Juhu, mě nechá vyhrát. Máš také štěstí. Budeme kámoši. Budeme kámoši. Budeme kámoši. Děti se odpalí. Jo. Ještě bych se zasměl, kdybych tě to odpalí skoro jako spadně do vojde. No tak to by bylo největší. To bych jako úplně nejvíc posrala asi. Lol.